Jsem Sonic, modré klubko super energie se super parádní vizáží. Abych zachránil svou planetu, musel jsem přejít na tu vaši. Kde to jsem? Co je za rok? Je prezidentem The Rock? Před 20 minutami schodila energetická vlna síť na celém západním pobřeží. Kdo je to? Proč se schováváš v mý garáži? Jde po mně celá armáda. Dobré ráno, vesničané. Dávám ti 5 vteřin, abys mi řekl, kde je. Počkej, neubližuj mu! Skvělý! Nejlep! Juhu! To se nemělo stát. Pro pána, okamžitě zastav největšího pix gumiček na světě. To musíme vidět! Tohle není žádná rodinná dovolená. Měl jsi recht, nic moc, ale suvenýry mají fajn. Rok. Tady se zašijeme. Čím se tu zabavíme? Ukážu ti, jak se to dělá. Nevypadnem odsud? Jo, vypadnem. Nový svět? Mě je tak nepláchnete. To je roztomilej dron. Máš pojistku, viď? Prás! Geniální padouch. Připrav se na smrt. To je všechno, co máš? Ne, ale dík za oddání. Teď přijde rána. Jak jsi to přežil? To nemám tušení. Od producentů Rychle a zběsile. Proč bys zahazoval život kvůli hloupému cizákovi? Je to můj přítel. Pohoda. Tohle je moje schopnost. Nedovolený odbočení. A použiju ji, abych ochránil své přátele. Tohle jste čekal, viď? Blablabla. Chceš si dát s Ježkem druhý kolo? Ježek Sonic. Tak, ty seš ten Tomův nejkámoš, o kterým furt básní? Co na tobě má? To je nechutný. Brzy v kinech.